Milí přátelé, přeji vám krásný den a vítám vás v tomhle videu, kde budeme počítat obvod a obsah čtverce a obdélníka. Před několika týdny jsem vydával dvě videa. Bylo to o obsahu čtverce. Sliboval jsem třetí díl, teprve teď se k tomu dostávám a protože už jsme probrali ve škole něco dalšího, tak vlastně si tam přidáme k tomu čtverci ještě obdélník a vezmeme to s obvodem i s obsahem. Takže budou dva příklady. Pojďme hned na první z těch dvou příkladů. Čtverec má strany dlouhé 7 cm 4 mm. Vypočítej jeho obvod a obsah. Než se pustíme do počítání, tak upozorním na dvě věci. První upozornění nazvu jednotky. Pozor na jednotky. Když počítáme, musíme vždycky počítat jenom v jedné jednotce. Nemůžeme kombinovat mezi sebou různé jednotky. A potom druhý výkřičník, druhé upozornění. Potřebujeme vždycky použít správný vzorec. Ty vzorečky jsou celkem 4, použijeme dneska v těch příkladech a je potřeba, abyste si je pokud možno pamatovali. Teď si můžete zkusit tohle video stopnout a tento příklad si vypočítat sami a potom si ho teprve se mnou zkontrolovat. Takže stopněte, počítejte a já zatím pokračuju. U čtverce jsme zvyklí strany značit písmenkem malé a, takže když si připomeneme, že čtverec má všechny 4 strany stejně dlouhé, malé a, tak si označíme malé a se rovná 7 cm 4 mm. A první upozornění nám říká, že nemůžeme počítat v různých jednotkách, takže potřebujeme převést a převedeme si 7 cm 4 mm na tu menší jednotku. Takže to bude 70 mm a 4 k tomu 74 mm. A dál budeme počítat s tímto číslem. Chceme nejprve obvod, ten značíme písmenkem malé o, tak si napíšeme malé o rovná se otazník. Vzpomeneme si na vzoreček, obvod čtverce rovná se 4x a. Je to proto, že musíme do kolečka obejít ten čtverec a, to jsou 4 ačka. Nyní do toho vzorečku dosadíme, takže malé o se rovná, čtyřku opisujeme, opisujeme krát a malé a je 74 mm. Počítat můžeme například pod sebou, anebo zkusíme takhle si říkat, jako kdyby to bylo pod sebou. 4x 4 je 16, 1, 4x 7 je 28 a 1 je 29. Vychází nám 296, bylo to v milimetrech, takže milimetrů. První odpověď, nebo první výsledek tedy je, obvod čtverce je 296 mm. Tak půjdeme na obsah. Obsahem čtverce rozumíme tady tu plochu, kterou ten čtverec vlastně zaujímá. Použijeme samozřejmě už převedenou stranu a rovná se 74 mm a obsah značíme písmenkem velké S rovná se otazník. Pro obsah čtverce si pamatujeme vzoreček S rovná se A krát A, protože násobíme jednu stranu a sousední. Dosadíme čísla, S se rovná Ačko je 74, krát opíšeme a opět Ačko 74. Takže teďka půjde o to vynásobit 74 krát 74. To chce možná pod sebou, takže si napíšeme někde pomocný výpočet 74 krát 74, 4 krát 4 16, 4 krát 7 28, 1 29, 7 krát 4 28, 7 krát 7 49 a 2 je 51. Potrhneme 6. 8 a 9 je 17, držíme jedničku, 1, 1, 2 a 2 jsou 4 a 5. Takže nám vychází 5476. Zapíšeme tedy obsah čtverce rovná se 5476 mm. Pozor, čtverečných, protože se jedná o obsah a máme druhý výsledek.
půjdeme na druhý příklad, tentokrát to bude obdélník a opět počítáme jeho obvod a jeho obsah. Pojďme se do toho pustit. Můžete si opět video stopnout a zkusit sami. Obdélník má strany dlouhé 12 cm, to je jedna strana, a 9 cm a 2 mm, to je druhá strana. Vypočítej obvod, obsah. Nechal jsem tady upozornění, že si musíme dát pozor na jednotky, v kterých počítáme, a používat správné vzorečky. U obdélníka si jeho strany značíme písmenky A, B, takže například strana A se rovná 12 cm. To by nám vyhovovalo, je to jenom jedna jednotka. Podíváme se na druhou stranu. B se rovná 9 cm a 2 mm. Tady pozor, nemůžeme mít kombinaci dvou jednotek, takže převedeme na menší z nich a bude to tedy, napíšu to takhle, máme dost místa vedle, 9 cm je 90 mm a k tomu 2 je 92 mm. Protože musíme počítat v milimetrech, tak se vrátíme a podíváme se na stranu A, ta je v centimetrech a to už nám teď nevyhovuje, protože musí to být taky v milimetrech, proto těch 12 cm ještě převedeme na milimetry a bude to tedy 120 mm. To je důležitá věc v tomhle příkladě, nezapomenout si převést i tu stranu tak A, aby byla taky v milimetrech, takže pozor tady na to, potřebujeme tato čísla, tyto údaje do výpočtu. Počítáme nejprve obvod, takže O se rovná otazník. Pro obvod obdélníka si pamatujeme vzoreček O rovná se 2x závorka A plus B. Je to proto, že sečteme strany A plus B, ale musíme to započítat 2x, abychom měli celý obvod. Dosadíme do vzorečku O se rovná 2x strana A je 120 mm, pozor na to číslo, plus strana B je 92 mm. Tady nejprve vypočítáme závorku, to znamená, poznamenáme si, že 120 a 92 bude 212 a násobíme 2 krát 212. To znamená, 2 krát 2 jsou 4 odzadu, 2 krát 1 2, a 2x2 jsou 4. Máme výsledek, obvod je 424 mm. Počítali jsme v milimetrech. Tak. Obsah značíme písmenkem. Velké S, otazník. Pro obsah máme vzoreček S rovná se A krát B. Dosadíme. S se rovná Ačko, je 120, krát Bčko je 92. S se rovná, tento výpočet si provedeme pod sebou, takže si napíšeme 120 krát 92, podtrhneme 2x 0, 0, 2x 2, 4, 2x 1, 2, 9x 0, 0, 9x 2, 18, 9x 1, 9 a 1 je 10. Sečteme 0, 4, 10, připočítáme jedničku a jednička ještě 1, 11 040. Zapíšeme tedy, že obsah obdélníka je 11 040, a pozor, bylo to v milimetrech, takže milimetrů čtverečních. A to je druhá odpověď. Tak, doufám, že se vám podařilo ty příklady spočítat. Pokud ne, zkuste to ještě jednou. A každopádně se s vámi loučím a přeju vám hodně úspěchu ve škole. Naschledanou.